narazili na pavilon afrických kopytníků. Tady tahle expozice byla vystavěna v roce 1997 a jenom abyste věděli, tak pro zajímavost, tahle budova stála naši zoologickou zahradu 14 milionů korun. No proč? Já nevím. No co myslíš? Já nevím. Minus 25 slepičích vajec. No a když to pštrosí vejce rozbijete, bude to pštrosí vejce stejné jako to vejce slepý rovně nemá a to vám můžu říct, že to je náš samec. Pouze způsobil nějaké zranění, takže pan veterinářský rozbíjí. Ondrovi byla záběr. To nejdeme fotit, je to dementní. Tady je moc světla. Tady je moc světla, mě to nejde fotit. Já už to mám vyfocené. Tak pro info je tam vír, jo? Tam nejde vidět. S těma pohlavníma orgánama je to právě takové jakoby hodně komplikované. Ne, tam jsou supy. Kolem stůl. Doufám, že to říkám správně, tady jsou 4, měl by tady být i někde dospělý chovný samec. Jo, je tam vzadu. Jedna z největších afrických antilop, jsou to opravdu nádherné. Svoje plány cíle. Hej, víš, co to vyšlo? Sorry. Jak ti chutná piča? A ten krk jsou velmi málo opeřený. Tady u nás v zoologické zahradě tak z toho důvodu opravdu dostávají tu potravu pouze jednou týdně, to jako by po zemi. Nicméně, když se k těm vstupům přiblíží nějaká... Tak jak už jsem říkala, doufám si, že některé patří k jedním z nejoblíbenějších zvířat obecně v zoologických zahradách, nebo tady u nás bylo se tady... Fuj, vy smrdíte. Tady je jedna pro mnou. Říkám, že jsou to šelmičky, tak vám je teďka všem jasné, že se živí. Tak, přesně tak. Tady u nás v zoologické zahradě dostávají stejně jako šíří, malé výletníky, malé kuřáty. Uvidíte venku od jara do podzimu, na noc je vždycky, nebo ne na noc, ale na zimu je vždycky musíme zavírat. Zavíráme do speciální ubikace, která je přímo... Ježiši, tady voda sedí, tady představte si, že ta zvířata je schopná vyhrabat celou svoji váhu. No a těch zvukovodů nedostali vůbec žádné nečistoty. No a co se ty hluboko? V případě, že by nás vyzvají, no opravdu v tomhle jsou takové zajímavé, že jsou schopni ty surikaty to přežít. No a teďka, jak je krásně svítí to sluníčko, tak oni si to maximálně užívají. Oni vždycky bývají tak, jako by na tom sluníčku vyplesklí a nahřívají. Žádné pavouky. Afričtí. Tak, já bych vás poprosila, prosím vás, pojďte všichni sem za mnou. Zapůjdu asi Chlapeček. Ať ho neporazíš, holi. No, dívej se, jak se nám tam ukazuje. Pojď za mě, můžeš jít za mě. A už se díváme. Dobré. A to tam je tu dek, už tam dáš. Medvěd. Já vím, já vidím. Oni se tam vždycky tygr usurijský. Ale asi zase si to stojí za to. Takové jsou tam nejsme. V záchodě bylo tady určitě na tom hřišti. Dobré, že jsem si tady to chtěla už tady to vyslat. Ještě to si vystač tady, když někde ze stromeček. Ale zase takové ved... Austrálie. Teďka přecházíme z Afriky do Austrálie. Guinejského.
Otoč se ještě sem, to je ten náš pes. Máte? Pojď sem. Pes novogunijský, nádhera. Už utíká tady před náma, tento pes, toho podporujeme. Pes, kterého podporujeme, tam je další. Tady vidíte psa novogunijského. Bylo škaredě a to máte, protože oni tam pořád leží na tom dřevě. Tady 3. Pes novogunijský. Ale aj tam vzadu je. Tam je vzadu. Pes novogunijský. V klokanské stezce. Jediná v české zoo, kde můžeš chodit mezi klokanama. Která cesta? Jediná. Klokaní. On utíká. Takže tam jsou další. Tak pojď na to, dělej. Aha, tady máš to. Klokan. Vývoj klokana. Skvělé klokaní. Ten šilkuje. Se sponzorama. Tady naše škola první začíná pojedla pes novogunijský. Tady jsou ostatní sponzoři, ale my sponzorujeme taky. Tak už jedem domů ze zoo. Bylo to skvělé. A u dalšího videjka čau. A ještě info. V dalším videjku vám oznámím, co vyhrálo anketu.